Ahoj, přichází nám Iveco Crossway 15 metrů. Když jsem to auto dostal, mělo 370 km. Vnitřek, USBčka jsou jenom u zadních dveří, u předních sedadel, uprostřed, kde sedí mezi sebou ty lidi a kde byl vozejček nebo kočárek. A potom u řidiče. Nikde jinde USBčku nenajdete. Odkládací kaslíček. Hele, dobrý, vypadá to jako lednice, není, ale dobrý, můžete tam něco dávat. Klíčka na otvírání jako ze 120, líbí se mi to. Odkládací prostor, fuj, lednice, hele, dobrý, si myslím. Není velká, ale stačí. Reproduktory jsou tři, bezvadně hrajou. Odkládací kaslík, dobrý, není tak velký, ale furt tam je nějaký. Hle, kamery dobrý, ale čím je větší tma, hůř se v tom vidí. Roleta na elektriku, taky dobrý, aspoň to není na šňůru. Design je novej, což se mi líbí na tom autu. A zaplavač, nabíjení plus USBčka, dobrý. Rádio taky Bluetooth, AUX, paměťovka. Start-stop, perfektní. Jak vidíte, volant je z kamionu, designově, a to se mi líbí opravdu, ty tlačítka. I ta přístrojovka je hezká, ale ta přístrojovka pozdroje mi připomíná z Mercedesu MP4, což je starší generace. I přístrojovka ty barvy je krásný, opravdu, líbí se mi to. Topení, špatná věc, mě to tam osobně překáží, malým lidem to nebude, velkým chlapům, jo. A jedeme.